Velké téma byla otázka zadržení vody v krajině a řešení problematiky sucha. To jsou témata, která dnes spolu úzce souvisí, takže my se dneska snažíme nejenom řešit protipovodňovou ochranu, ale zároveň ta opatření, která děláme, propojovat, aby vzájemně nám pomáhla udržet i tu vodu v krajině. To znamená, více se zaměřujeme na drobné vodní nádrže, malé poldry v katastrech obcí. Máme v plánu a chceme ještě v letošním roce znovu oživit budování rybníků, ať už malých nebo středních, tak abychom opravdu tu vodu, kterou tady na střeše Evropy máme, tak aby ta voda byla živá, to je ta, kterou tady dokážeme udržet, protože ta, která nám odteče, tak je to z našeho pohledu voda mrtvá. Takže to bylo jedno z témat. Dále jsme také hovořili o problematice ochrany zemědělského půdního fondu, protože půda je opravdu velký dar, to je rok půdy mezinárodní vyhlášen OSN, tak my si tady klademe za cíl opravdu efektivně nastavit systém ochrany zemědělského půdního fondu ve vztahu k erozi, k vodní i větrné. Díky nové společné zemědělské politice jsme nastavili poměrně zásadní změny pro zemědělce, aby daleko lépe hospodařili s půdou. Jsou tady jasně vyřčeny parametry na to, jaké podmínky musí být zajištěno střídání plodin, dodržování osevního postupu, větší důraz je tady na bylkovinné plodiny, plodiny, které zlepšují půdní úrodnost, takže opravdu, byť tady máme mediálně dost často jenom to téma řepky, oleky v posledních 2-3 měsících, tak opravdu v zemědělství se v tomto období teď odehrávají velké změny k lepšímu, abychom opravdu daleko více vody udrželi v krajině, ale zároveň řešili i protierozní a protierozní opatření. Dále jsme také hovořili o problematice, která se týkala značení potravin. Víte, že tady několik let funguje systém krajské podpory vůči regionálním potravinám a ministerstvo zemědělství dělá velkou kampaň na podporu regionálních potravin, tak my teďka chceme a dohodli jsme se, že bychom šli cestou, ať ty značky dokážeme spolu efektivně propojit. Během několika měsíců bychom snad měli dokázat najít tu shodu, ať opravdu vytvoříme pozitivní multiplikační efekt. Hovořili jsme také o problematice středního odborného školství. My jsme po jednání s Evropskou komisí i po mém osobním jednání s eurokomisařem dokázali vyjednat výjimku na to, že můžeme financovat centra odborného výcviku, to znamená investice do školních statků středních a vysokých škol z evropských fondů, což dříve v minulosti nebylo z programu rozvoje venkova možné. Ale chceme, aby ty peníze opravdu cíleně šly do oblasti, kde víme, že dokážeme tu výuku praktickou velice zkvalitnit. Takže tady jsme se dohodli, že uděláme společný tým lidí za Asociaci krajů, za ministerstvo zemědělství, ministerstvo školství, k tomu samozřejmě přizvíme, abychom dokázali ty peníze cílit na ta centra, která chceme mít tady s dlouhodobou perspektivou a vysokou kvalitou. V oblasti té ochrany před povodněmi a suchem jsou to kraje, které schvalují plány povodí. Čili jde o úzkou součinnost s jednotlivými státními podniky povodí. My jsme debatovali také o poměrně nešťastném kroku z minulosti, kdy došlo ke sloučení tehdejší zemědělské vodohospodářské správy a povodí. Přece jen ta malá voda je do jisté míry specifická a ty úkoly byly vytlačeny v minulosti tím, že povodí se starali více o velké vodohospodářské stavby a my chceme, aby tyhle ty věci šly ruku v ruce. Pilotně jsme uvedli takové příklady, jako je generál vodního hospodářství, který zpracováváme v Jihomoravském kraji i s podporou kraje a věříme, že opatření, která z toho vyplynou, budou zajímavá nejenom pro jižní Moravu. Pan ministr bude předkládat do vlády takový svodný materiál ohledně sucha a jeho řešení. Bude to vůbec poprvé v historii, kdy se kompetenčně přesně popíše, které ministerstvo bude mít co za úkol a já se velmi těším i na spolupráci krajů na realizaci těch jednotlivých opatření, aby sucho nedevastovalo dlouhodobě Českou republiku, nejenom Jihomoravský kraj. Ke středním zemědělským školám. My jsme zřizovateli několika desítek středních zemědělských škol po České republice a my si myslíme, že do budoucna musíme jít jednoznačně cestou specializace a také vytvoření určitých excelentních center. Já uvedu konkrétní příklad. Myslíme si, že prostě není dobré, aby v každém kraji byla lesnická škola, která bude průměrná. Musí dojít k dohodě mezi ministerství, tedy zemědělství, školství, mezi kraji. Samozřejmě využijeme i internátních škol a jde o to, aby ten systém produkoval velmi kvalitní absolventy. Berte to lesnictví jako příklad, stejně tak máme vinařskou školu jako unikátní školu v Jihomoravském kraji, v jiných krajích mají zase
školy, které se týkají jiných oborů zemědělské a potravinářské činnosti, a my tohle bereme jako velkou výzvu. Jestli se dneska obecně říká, že podporujeme technické a učňovské školství, absolutně nedílnou součástí takovéto propagace ze strany vlády krajů musí být podpora zemědělského a potravinářského středního školství. V oblasti regionálních potravin tedy potvrzují, že se chceme do konce letošního roku dohodnout na jasných pravidlech, podmínkách užívání té společné značky a také spolufinancování, protože regionální potravinu hradí Ministerstvo zemědělství. Ty naše regionální dlouhodobé značky jako Chutná, Hezký, Jihočeský, Zlatá chuť, Jižní Moravy, Perla Zlínského kraje, pokud se nepletu, Stando, tak platí jednotlivé kraje a my chceme, aby spotřebitel nebyl maten a dobře věděl, že regionální potravina prostě splňuje veškeré kvality, splňuje ty podmínky, vznikla v tomhle místě, obsahuje suroviny, které vznikly v tomhle místě, že je za ní kus obdělané půdy v České republice a také práce pro lidi na venkově. V oblasti programu rozvoje venkova bych chtěl poděkovat za to, že se v něm v letech 2014 až 2020 budou řešit i takové problémy, možná pro někoho marginální, jako budou třeba pojízdné prodejny. Ono dneska totiž, dámy a pánové, v České republice se nachází mnoho malých, zejména malých obcí, kde bohužel už jsou uzavřeny kamenné klasické prodejny a lidé mají problém se zásobováním. Zejména ti, kteří nejsou mobilní, zejména seniori, nemá každý auto, nemůže dojet do města, do super nebo hypermarketu. A já jsem rád, že i problematika pojízdných prodejen bude tímhle způsobem mít možnost, aby byla řešena. Ano, Asociace krajů teď mými ústy podporuje návrh a požadavek Ministerstva zemědělství a budeme na tom spolupracovat, aby z prostředků Ministerstva průmyslu a obchodu z těch evropských fondů, tedy fondu PIK, OP PIK, mohly být podpořeni jak dřevospracující průmysl, tak v určitém segmentu, tak i mlynáři, pekaři a cukráři, protože musíme najít jakoukoliv cestu, jak je podpoříme bez ohledu na rozdělení rezortních kompetencí mezi Ministerstvem zemědělství a Ministerstvem průmyslu a obchodu. Samozřejmě po té velmi rozsáhlé ochraně Otrokovic od řeky Moravy a Dřevnice se udělalo spoustu dalších opatření na vodních tocích, ať už je to Vlára nebo dál Dřevnice proti proudu či na jiných tocích. A protože povodí Moravy získalo taky do vínku malé vodoteče, kterých celou řadu bude i v tomto roce řešit a jakousi revitalizace tam provádět, tak nosný projekt je pokračování v protipovodňové ochrany nad Otrokovicemi, včetně Tlumačova. Je to de facto v těch původních intencích té selské hráze, ale je to prostě dokončení celého toho systému, který navazuje na tu protipovodňovou ochranu Otrokovic.